Tak co, jste po minulých dílech TOP 5 připravených na další? Fajn, dnešní TOP 5 je do 5000 a začínáme právě teď. Ahoj, já jsem Petr Hudec z Huramobil.cz a vítám vás u dalšího dílu podzimně zimních TOP 5 telefonů. Jestli jste tady poprvé, to vůbec nevadí. Začněte tím, že kliknete dole na tlačítko odebírat i s tím zvonečkem, no a o žádný další díl už nepřijdete. Hned první telefon bude naprostá novinka, která před pár dny dorazila a prodává se jak housky na krámě. Schválně si poznáte, o co jde. Je to v mnoha konfiguracích, začíná to na 3 GB operační paměti a 32 GB úložišti, procesorem je Snapdragon 665, má to do 5000 momentálně nejlepší kombinaci foťáků 48 hlavní, 8 megapixový šíro, 2 megapixy makro a 2 megapixy pro rozmazání pozadí. V balení je 18W nabíječka a nově tento telefon podporuje NFC. No, já si myslím, že možná už víte. Jestli ne, jedná se o Xiaomi Redmi Note 8T a upřímně říkám, že to je jedna z největších pecek dnešní TOP 5. Samozřejmě link na nákup vám nechávám, stejně jako vždycky, asi tady někde nahoře. Většinou nestrkám dva telefony stejné značky do jedné TOP 5, ale když ono, to prostě jinak nejde. Druhým telefonem je tím pádem v doprodeji Xiaomi Redmi Note 7 v konfiguraci 464 za krásných 4490. Vemte si, že na tyhle peníze dostanete 6,3 palce IPS-kový displej s tenkými rámečky, výkon, který je zhruba o 50% vyšší než třeba oblíbený Samsung A40. Foťáky jsou sice jenom dva, ale někdy je lepší méně než více. Hlavní foťák je známý 48 megapixel, který skládá 4 pixely do jednoho a na svou cenu produkuje opět velmi pěkné fotky. Honor 20 Lite je trojka dnešní pětky. Jestli chcete krásný design modré, růžové nebo černé žíhané holografickým paprsky, mohl by vám přijít právě ten telefon. Do konce listopadu navíc stojí v Black Friday krásných 4790, za které dostanete 4 GB operační paměti a 128 GB úložiště. Procesorem je Kirin 710, který je schopen odvést také velký kus práce. No a jestli jste selfie maniaci, rozhodně nedáte dopustit na 32 megapixelovou selfie kamerku, která je do 5000 rozhodně nejlepší volba. Do naší TOP 5 se opět propašovala zase jedna Nokia. Ač jejich poslední počiny moc nesvědčí o tom, že by to s vlajkami mysleli bůh ví jak vážně. V nižších modelech se jim vcelku daří. Dnešní Nokia 4.2 vyniká jako jediná kompaktním 5,71 palců HDčkovým displejem, bytelnou konstrukcí, kterou je značka Nokia známá, a pokud vás mrzí, že nevidíte v telefonech notifikace, tady máte rovnou jednu velkou letku přímo zapínacím tlačítku. Operačním systémem je tradičně u Nokia Android One, takže jestli vám záleží na včasných a pravidelných aktualizacích, je tohle právě ta nejlepší volba. Naší dnešní TOP 5 uzavírá zase jeden model od Asusu. Zenfone Max M2 si rozhodně oblíbíte, pokud chcete velkou výdrž. Kombinace HDčkovýho displeje, 4000 baterky a úsporného Snapdragonu 632 vám totiž zajistí opravdu dlouhou výdrž. Konfigurace 432 také není vůbec špatnou volbou a stejně tak ani konstrukce. Jako jeden z mála telefonů v této cenovce má totiž Max M2 kovový tělo a jako jediný i Bluetooth 5. Pokud si potrpíte na čisté prostředí operačního systému, hned po Android One Nokia šáhněte právě po dnešní Asus Max M2. Za 4490 určitě si myslím, že budete spokojeni. Pokud koupíte u nás na huramobil.cz jakýkoliv z těchto telefonů a zadáte v košíku kód TOP55K, získáte ke svému nákupu i drobný dárek. Link na všechny telefony najdete dole v popisku, anebo pár jich bylo i tady nahoře. Dnešní TOP 5 byla určena pro ty z vás, kteří potřebují, aby mobil sloužil a odvedl svůj kus práce. Sice ještě zdaleka neumí to, co vlajkové lodě, ale pár prémiových funkcí v podobě rychlejšího nabíjení, větší operační paměti a tak dále už od nich přebírají. Příště už se podíváme trošičku výš na hranici 7000 korun, kde už začínají být hodně zajímavé telefony. Tak nezapomeňte dát odběr kanálu, jestli vás tahle cenová hranice zajímá, a hned za týden, no anebo možná i dřív, se můžete těšit na další díl naší TOP 5. Díky moc za sledování a čau u dalšího videa.